Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak můžete platit vaším mobilem, pokud máte značku Huawei. Na mobilních telefonech od značky Huawei nelze používat služby od Google a nemůžete tak využít aplikaci Google Pay. A proto budete muset využít aplikaci, která je od Huawei. Stačí tedy, když si otevřete obchod Huawei a stáhnete si tam aplikaci Huawei Peněženka. Tato aplikace už by měla být nainstalovaná v samotném systému. Pokud byste ji náhodou neměli, tak zde si můžete stáhnout. Takže dáme otevřít a nejprve se tady přihlásíme pomocí Huawei ID. Dáme tady další, odsouhlasíme tady podmínky, zvolíme si tady region, dáme Česko a dáme další. Klikneme následně na souhlasím a vyplníme tady dále datum narození. Tady můžete pro Huawei ID použít e-mailovou adresu anebo použít telefonní číslo. V dalším kroku tady ověříme náš e-mail, po případě telefonní číslo. Po ověření nás tady uvítá tato aplikace, dáme další a po otevření Huawei Let, klikneme na zaplaťte pomocí svého telefonu a klikneme tady na stáhnout QR. Přesměruje nás to do Huawei obchodu a stáhneme si tady tuto aplikaci. Dáme tady Next, zadáme tady číslo našeho telefonu, poté nám přijde ověřovací kód, takže ho zadáme. V dalším kroku zadáme e-mail. Po zadání e-mailu tady zadáme speciální kód, který bude sloužit pro to, aby jsme se dostali do této aplikace, nebo aby jsme vlastně potvrdili transakci. Dále tady napíšeme naše jméno a příjmení a datum narození. Dále tady zadáme naši kompletní adresu a po vyplnění naší adresy tady zadáme údaje o naší kartě, se kterou budeme chtít platit pomocí telefonu. Po přidání naší karty tady v posledním kroku budeme muset ověřit naši totožnost. Naskenujete tedy vaši občanku a také vyfotíte váš obličej. Když se dokončí ověření totožnosti a vrátíte se zpátky do této aplikace, tak tady si vyberete, který typ karty si chcete zvolit a ta nejnižší verze je zdarma, ovšem je tam poplatek 148 korun za odeslání vlastně fyzické karty, která funguje podobně jako třeba Revolut. Takže vy zaplatíte tuto částku a budete to díky tomu moci používat. V posledním kroku budeme muset v nastavení našeho telefonu povolit funkci NFC, což je funkce, která nám právě umožňuje placení. Otevřeme si tedy dále nastavení. V nastavení do vyhledávání napíšeme NFC, otevřeme si to a tady to zaškrtneme. Takže teď to budeme mít nastaveno a budeme moci platit pomocí našeho mobilu. Když budete u terminálu a budete chtít zaplatit, tak si v mobilu otevřete aplikaci Peněženka, máte tady karty a kliknete tady na vaši přidanou kartu a dáte tady zaplatit. No a teď budete moci přiložit váš mobil k terminálu a provede se transakce.